Společnost CZ Medica je český výrobce farmaceutických produktů z léčivých bylin. Pan Jan Šrámek je produkt manager této společnosti. Dobrý den, Jene. Dobrý den. Co tvoří páteř vašeho výrobního programu? Páteř našeho výrobního programu tvoří produkty, které jsou určeny na pomoc lidem s pohybovými a kloubními problémy. A poslední době jsme se zaměřili i na pleťovou kosmetiku. Vy asi využíváte hodně léčivých bylin, že? Využíváme léčivé byliny, ale nejenom léčivé byliny, využíváme samozřejmě tradičních postupů výrobků z léčivých bylin, jejich vlastností, které potom se synergicky samozřejmě kumulují, když tam je víc těch léčivých bylin, ale využíváme i nejnovější poznatků vědy. Tak když se podíváme tady na ty produkty, tak tady vidím třeba klasickou koňskou mast. No, já bych koňskou mast slovo nepoužil, protože bohužel poslední dobou tento pojem se stal dost profanovaný, protože na trhu se objevila spousta takzvaných koňských mastí, které sem chodí ze zahraničí, což upřímně řečeno, když se koukne na složení, tak zjistíte, že to je jenom voda, která je obarvená a nic moc to neobsahuje. Takže my máme název mast z koňského kaštanu a 32 bylin. Je to v masťovém základu, protože je prioritně určena na svalové problémy, je jemně prohřívací, to znamená, že může a je určena i na bederní páteř, protože víme, že na bederní páteř se nesmí používat chladivý, jelikož tam jsou ledviny, vzhledem k ledvinám musí být tudíž prohřívací. A co se týká teda toho složení, tak samozřejmě, že tam jsou byliny, které rozšiřují cévy, zlepšují prokrvování, což je samozřejmě u těch svalových partií samozřejmě velice důležité, ale jsou tam byliny, které působí hojivě, protizánětlivě, antirevmaticky. A například jako jediný výrobci do toho dáváme i glukosamin sulfát, to znamená, že lidi to mohou použít i na klouby, ale na ty klouby druhotně, prioritně je určena samozřejmě na svalové partie. No a na klouby tady určitě taky něco máte? To máme a já představím náš naprosto jednoznačně nejprodávanější výrobek. Dovolím si říct, aniž bych nějak přeháněl, že máme jedno z nejkvalitnějších složení a dovolím si to složení konkrétně uvést. To znamená, že to obsahuje kostival, který je samozřejmě velice dobrý na osteoporózu, šlachy, vazy, výrony a pozlomeninové stavy. Dále tam je kaštán jako protizánětlivá složka. Víme, že když bývá artróza, může tam být záněty, tak jako protizánětlivá složka. Je tam arnika, protože dobře prokrvuje synoviální chrupavku, tužebník, což je antirevmatikum a antipyretikum. No a v našem věku to nejdůležitější, a to je glukosamin sulfát. Víme, že glukosamin je součást kloubní chrupavky, který tělo neumí obnovit, proto musíme dodávat, jak já říkám, po 50 vejš v glukosamin. Samotný glukosamin by tělo neumělo navázat, proto musí vázat na síru a proto je účinný pouze ve formě glukosamin sulfátu a je tam ještě MSM, které kromě toho, že je silně protizánětlivé, se podílí na tvorbě kloubního kolagenu. Jinak je velice účinná i proti bolestem kloubů, jednak díky kaštanu, jednak díky tužebníku, řekl jsem, že to je nejenom antirevmatikum, ale také antipyretikum a díky glukosamin sulfátu, jelikož ty látka ze skupiny Sisadoa, to znamená symptomaticky pomalu působící léky proti bolesti. Tak je vidět, že jste opravdu odborník. Vy jste říkal, pane Šrámku, že jste se zaměřili také na pleťovou kosmetiku. Zaměřili jsme se na základě poptávky vlastně zákazníků na pleťovou kosmetiku. My z té pleťové kosmetiky děláme celou řadu výrobků. Já bych představil jenom některé. Je to náš tradiční výrobek, který už vyrábíme hodně dlouho a velice oblíben. A je to krém, kde je základem pupálkový olej, sůl z mrtvého moře, D-pantenol a vitamíny E a F. A je určen právě na jemnou, citlivou a problematickou pleť. Nakonec to vyplývá i z toho složení, které jsem řekl. Dále v pleťový krém nebo tělové mléko, které je určeno na pleť masnou, anebo je velice vhodný teď na léto, protože vysloveně lehký, velice dobře se střebává, vysoce hydratační, obsahuje aloe vera a UV filtr a zelený čaj jako přírodní antioxidant. A teďka bych řekl náš top výrobek. A to je řada z kustovnice čínské, granátového jablíčka, kyseliny hyaluronové a protože vyrábíme krém denní, krém noční a pleťové mléko, tak v tom pleťovém krému nočním je ještě kolagen.
No, Kustovnice čínská to byla kdysi výsada císařského čínského dvora pouze, že? Ano, správně. Myslím, že kde koho dnes také trápí taková ta suchá kůže na nohou, rozpraskané paty, máte něco na tohle? Ano, samozřejmě i na tyhle ty věci pochopitelně vyrábíme, máme na to náš přípravek, na tvrdé a rozpraskané paty, protože nejenom, že lidi mají tu tvrdou kůži potřebu, aby se zvláčnila, ale spousta lidí trpí tím, že to mají rozpraskané někdy až do krve, takže není třeba to jenom to zvláčnit, ale třeba takhle to vyhojit. My na to máme samozřejmě náš přípravek, zase řeknu složení, protože vždycky je důležité, aby lidi věděli, jaké tam jsou účinné látky, účinné byliny. Základem našeho výrobku je lanolin, protože lanolin nejlépe zvláčňuje tvrdou kůži a je de facto vlastně naší pokožce nejbližší. A dále tam je rakitníkový olej, konopný olej, měsíčkový olej, echinacea a tea tree oil. To znamená, že byliny nebo oleje z bylin pochopitelně působí velice léčivě. Myslím, že netřeba dál to představovat, každý asi ví. A tea tree oil nejenom, že teda hojí, ale ten tam je z toho důvodu, že vlastně dezinfikuje a prokrvuje potom tu nohu. Všeobecně už je znám také léčivý účinek konopí. Vím, že používáte také kanabe. Ano, používáme takzvané léčivé konopí. Samozřejmě musím upozornit všechny posluchače nebo všechny diváky, že na našem trhu jsou schváleny pouze výrobky, které nesmí obsahovat více jak 3% THC, což samozřejmě neovlivňuje léčivé účinky konopí, protože to je halucinogen pochopitelně. A vyrábíme z konopí jak na kožní problémy, tak na ty klouby svaly. Když tak tady bych představil výrobek, který je určen na ty klouby svaly. Upozorňuji, konopí je velice dobré proti bolesti. Takže není určen na lidi, kteří mají artrózu, kteří mají artritidu, aby jim to pomohlo v podstatě léčit tyto problémy, je určen na úlevu. Takže ho doporučujeme pro lidi, kteří trpí bolestmi kloubů nebo bolesti zad, krční páteře, těžkými nohami. Doporučujeme pro lidi, kteří ty klouby nebo svaly bolí po zátěži, ať už sportovní nebo fyzické, a kde nejsou v těch kloubech ještě zdravotní změny. Tak já myslím, že to potřebuje v podstatě každý. Určitě to potřebuje každý, a protože samotné konopí by nestačilo, já vám zase zopakuju, jaký to má složení, tak je tam levandule, eukalyptus, rozmarín, kaštan, jedle bělokora, máta kadeřová, meduňka lékařská, šalvěj a 15% konopí. Samé dobré věci. Jaká je filozofie vaší společnosti? No, my když jsme tuto společnost zakládali, no respektive paní Ebenhová jako majitelka, když ji zakládala, ta prostě opravdu je filozofie byla, aby jsme vyráběli produkty, které těm lidem skutečně budou pomáhat a ty lidé se k nám budou vracet. My máme třeba takovou službu, že přes naší e-mailové stránky můžou lidi, a taky to dělají, pokládat dotazy, co se týká zdravotního stavu, a my samozřejmě zodpovídáme. Takže nejenom, že samozřejmě jim dodáváme naše produkty, ale jsme schopni samozřejmě i kvalifikovaně těmto lidem odpovědět na jejich problémy. A dokonce, co se týká i kožních problémů, máme tam některé zákazníky, které nám posílají i třeba fotografie svých problémů. Spoustu lidí dneska trápí také křečové žíly. Ano, vyrábíme produkt, který byl skutečně specializován svým složením na křečové žíly. Teďka řeknu něco všeobecně, co platí skutečně všeobecně, na co by si lidé, kteří něco kupují na křečové žíly, měli dávat pozor. Jakýkoliv přípravek na křečové žíly musí splňovat 4 faktory, aby byl účinný. Aby byl hojivý, aby byl protizánětlivý, aby zlepšoval krevní oběh, což je podceňovaná, ale strašně důležitá funkce. A protože spousta lidí má třeba oteklé kotníky, což jsou otoky vyplývající ze špatného lymfatického systému, musí působit příznivě na lymfatický systém. My na ty křečové žíly jsme vyvinuli přípravek Venolymph. Venolymph, který samozřejmě obsahuje kaštán koňský, který je protizánětlivý, zabraňuje městání krve, zlepšuje žilní otok. Dále jsou tam byliny, které rozšiřují cévy a zlepšují krevní oběh, jako je levandule, eukalyptus a máta kadeřavá. Dále je tam jedle bělokora, protože prostě hojivá, protizánětlivá a působí příznivě na lymfatický systém. Teď jedna z nejdůležitějších složek na křečové žíly, a to je rutin. Rutin,
který zpevňuje spružně venózní stěny, podílí se na krevním oběhu a působí opět přízně na lymfatický systém, a měsíček, který je hojivý a protizánětlivý. Protože jakýkoliv přípravek, který lidé používají na křečové žíly, se vždycky musí aplikovat jedním tahem ze spoda nahoru k srdci, proto to není v gelu, děláme ho v mléku, protože mléko se nejlépe aplikuje. Máte nějakou kamennou prodejnu, kde bychom našli vaše produkty? Máme, rozjeli jsme i naše kamenné prodejny. Před zhruba měsícem jsme otevřeli naši další prodejnu v Liberci. Jinak máme kamennou prodejnu ještě v Českém Krumlově a příští měsíc se bude otvírat v Žatci. A chceme postupně otevírat naše další prodejny a všechny naše kamenné prodejny nesou název Sedmý kvítek. Mně se líbí, že vaše internetové stránky jsou vlastně interaktivní, že je to vlastně taková poradna. Naše internetové stránky samozřejmě fungují jako poradna, pochopitelně, už jsem to zdůraznil. Jinak bych chtěl upozornit, že samozřejmě naše webové stránky fungují také jako e-shop. Chci upozornit, že ceny na našem e-shopu, na našich webových stránkách jsou velkoobchodní, tudíž se lidem vyplatí v objednávaci přes náš e-shop. A kde najdeme všechny informace? Veškeré informace najdete na našich webových stránkách, pochopitelně. www.czmedica.com. Já vám děkuji za rozhovor, ať se daří, nashledanou. Děkuji, nashledanou. No, blinky jsou blinky. Český výrobce CZ Medica.